Čau lidi, vítejte u nového videa, tady je Berry a dneska si zahrajeme Off the Herald part 2. Je to už part 2, takže už vám vlastně asi nic nemusím vysvětlovat. Koupil jsem si od minulejška tenhle vrtulník, jo. Nebo vrtulník, je to takovej, jak to mám říct, nazva, tady tento není. Je to ten druhý vzadu. Hned vám ho ukážu. Tak, tady ten. Takhle vystoupíme a teď už ho normálně můžeme ovládat. Takhle od něj nastoupíme a mám si vzít to auto sebou. Vezmeme si ho sebou. Tak, letíme. Letíme, no. Jo, je to fakt dobrý, že s tím takhle můžeš dělat mise třeba a tak dál. Jako stál jenom 20 000, což tam potom stál jeden 35, ale ten se mi moc nechtěl, na něj se mi moc nechtělo šetřit, takže jsem zvolil tady ten. A je to fakt jako dobrý v tom, že jako on jakoby stačí, protože i tak se jako jde. Nahoru. Já to utopil. Vytáhni to. Dobrý, táhnutý. Jo, třeba koukejte, jo. Třeba vyletíme tady na tu horu. Tak, jsme tady. Můžete takhle prostě vyletět nahoru. Takhle můžete prostě vyletět nahoru. A pak jenom se tady rozjedete a uděláte. Jakože takhle můžete dělat třeba crash testy. Jakože crash test. Jo, crash test, no. No, takže tak. Kurně. Tak letí to zadu, abych mohl jít pro vrtulník. Nebo takovej. Já nevím, jak tomu mám říkat. Jako on to není vrtulník, jakoby. Ale jakoby je, ale i není. Takže napište dolů do komentářů, jak tomu budeme říkat. Chytli jsme, jo, chytli asi. Ne, nechytli. Zachytli jsme to, počkej. Teď už jsme to zachytli. Takhle to dáme nahoru. To vždycky musíte dát takhle nahoru, protože ono vám to pak jinak jakoby nedrží takhle. Čekejte, já to dám až úplně že k sobě. To je vůbec. Nejde, no dobře, tak to takhle necháme. Mně se líbí, jak to vlaje takhle. Tak tím. Nikam, kam bychom se s autem fakt jako vůbec nedostali. Takže třeba tady. Tady jsem ještě nikdy nebyl. Nečekejte, tam jedu zpátky. Nebo nevím, jedeme zpátky, letíme zpátky. Pod vodou a teď nahoru. To je hustý, vy to nemůžete utopit, ten vrtulník nemůžete utopit, takže takhle můžete krásně to a teď jenom půjdu nahoru. Tak a jsme nahoře trošku. Tak no a už jsme skoro nahoře. Akorát dělej, nabírej výšku. Dobrý. A koukejte, jo, tady fakt třeba máte, že prostě za 90 000, 125 000 jako mapy. To jsou jenom mapy, takže
dejte like a odběr, ať sice mi to vůbec jako nepomůže nějak do té hry, ale co víte, třeba příští díl už budeme mít nějakou tu novou mapu nebo nový autíčko. Nikdo nic neví, třeba budu teď úplně že hrát, že budu třeba v posledním levelu, v příštím partu, ne to ne. Tak já nevím prostě, co teď budeme dělat. Třeba, mám nápad. Vyletíme úplně nahoru, jakože fakt ale hodně nahoru. To chvíli bude trvat, takže... Nevím teď. Vyletíme tady, ale... Nebo víte co, pustíme to už tady. Budeme někde, kde boule do země. Taková, nebo boule, prostě kde je taková... Třeba tady, třeba... Ne. Tady ne. Tady, na beton to pustíme. Až budeme na 100 metrech. 3, 2, 1. Teď tak a pouštíme to dolů. Bum. Čekej, jak to dopadlo? Uděláme to jednoduše. Paragaj. Tak, jako podle mě jede to? Jede a to je jedno. Co teď zkusíme? Teď třeba uděláme naopak. Teď chytneme tady to a jedeme. A takhle to potáhneme a nevím, co budeme dělat. Jako vážně. Koukej, já když jedu na beton, tak prostě jakoby hrabu. Koukejte. S tím a bez. To jako vůbec ne nebo no. Koukejte, rozjel jsem se. Takhle vždycky na začátku, jak to. Co? Rozjel jsem se, jo. Teď si vemu tady to. Udělám tady to. Prostě se rozjedu. A furt hrabu. A v této rychlosti už bych normálně jako měl to normálně, takže to hrabe hodně. Tak když udělám tady to, tak to už nehrabe, ale když zase to takhle zpomalí, tak zase to hrabe. Nevím. Co budeme dělat? Nevím vůbec. Třeba. Nějakou challenge by to chtělo. Jo, řídit se zavřenýma očima. Vy mě teď nevidíte, ale opravdu já mám zavřený, jo, přísahám. Čekejte, já to takhle to. A řídím se zavřenýma očima teď. Ale přísahám jako fakt. Fakt přísahám, že já mám zavřený. To je divný. Prostě klikat jen tak na telefon, když nevidíte, zkusím dělat tady to. Takhle budu jen tak klikat random. Teď zase beru takhle třeba, takhle. Já fakt nevím, co se tam děje, jako, ale já fakt přísahám, že je mám zavřený. Tak jako přísahám. Dobrý, už je otevírám. Auto jsem, jako, když se kouknu na ten předek, tak jako jo, ale nerozbil jsem ho. A já fakt přísahám, já si myslím, že mi nevěříte, ale já fakt přísahám, že jsem je měl doopravdy zavřený. Ují. Tady je to pěkně hluboký.
Sem jsme měli pustit z výšky to auto, hej, my jsme jeli po 2 kolech. Jo, to se mi stalo, natáčel jsem kamerou a normálně jsem jel takhle po 2, ale že úplně normálně jsem jel, že takhle po 2. A ještě se tady projedeme v Blátíčku a asi zakončím tady to video. Už nemám moc co dělat v této hře, takže zase příští part. A doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak můžete zahodit like a odběr a vidíme se u dalšího videa. Čau, čau.